Nej. Vad är det? Jag vet inte om jag har det bryt. Vad ska jag trött? Mně to nepřipadá primárně jako pravděpodobně. Jo, děkujeme. Pojď! Ne, protože tam jsem tam jako udělat opravdu zavřít. To nemůžem trénovat. Ale ne, ještě jedno. Tam už to přijde. A pojď! Je pravda, ale nechaj nás tady více, méně dělat, co tak nějak. Ale to ostatně tam jsou vyšlo. Ale s cestovním ruchem, jo. Jenže tam, víš co, tam nejsou žádný dobrý výmysly. Dobře jede Karel, dobře. No, dobře. Na to kolik včera vypil. Pěkele! No, Karle, evidentně tady jsem si měl daleko víc sil. No. Asi to, že jsi... Teď odstartoval Milan Hrstka. Ricek na trati. Dobře řeknu, teďka jede Ricek. Dobře. Pavlíku, prosím tě, Miloš tě neslyší a chce, abych já mu to řekl, protože ode mě to slyší. To je záboj.
chudák v tom hlubokém zrovna jede. Ty vole. Jo, teda ten, ty vole, to není možné.